zdraví, díky za pozvání dítě a za to, co tady vlastně zorganizovala. Takže, jaký je eventuální řešení toho, co tady opravdu je? Já sama za sebe se zabývám právem. Právním systémem, který tady prostě funguje. Nebo spíš respektive nefunguje. A nebudu se zabývat, co jsem všechno našla, nebo co tady vlastně, jak tady chodíme po archivech a zjišťujeme skutečné informace. A ty podvody, které opravdu tady na nás všichni upekly. Doslova a do písmene. Takže jaký je jednoduchý řešení? Za první, vzdělání kompletně celého národa v právu. To je jedna věc, aby byste všichni pochopili, jak to právo tady je upečené. Protože je to tady postavené na právních fikcích. To znamená fyzická a právnická osoba. První podvod vznikl vlastně v roce 60, kdy první byl uvedený vlastně ten termín právnická osoba do ústavy v roce 60, to je jedna věc. A další je to zastavit obchodování s osobními daty na centrální depozitáři cenných papírů, to je další věc. Ale hlavní, a to je třetí, je návrat k Benešovým dekretům, aktivovat zpátky Benešovy dekrety a vrátit moc lidu. To je skutečné řešení. Ale bez právního vzdělání toho národa to není možný. Můj názor je ten, vrátit právní vzdělanost do škol, protože dneska se tam prakticky vyučuje, tak já tomu říkám, lobotomie, LBGT kultura, vyloženě lobotomie za přímého přenosu. A je potřeba, aby i děti byly vzdělávané v právu, jak doma, tak i na školách. To je můj názor, který by nás měl skutečně spojit, protože ať tady budeme řešit cokoliv, ať je to voda, zdraví, armáda, ozbrojené složky, cokoliv, všecko musí být právně ošetřený. Když se podíváte na ústavu o zániku České a Slovenské, vlastně České a Slovenské federativní republiky, tak zjistíte, že tam není právně ošetřeno vůbec nic, kromě vlastně ústavního a nejvyššího soudu. Nejsou tam zmíněny ministerstva, úřady, nic, ani fungování nemocnic, ani fungování vlastně armády. Nic tam není zmíněno, jak to vlastně má fungovat v rámci i mezinárodního práva. Není tam vůbec nic. Takže my se musíme vrátit skutečně k těm právním normám, těm vyšším právním normám, protože prakticky tady ještě je jeden průšvih. A to si spousta lidí neuvědomuje. Že ústava je překroucená na ústavní zákon, což je rozpor sám o sobě, buď je to ústavní listina nebo zákon, anebo, což jsme viděli za covidu, anebo vyhláška a nařízení jsou povýšený na úroveň vlastně zákona. Tak jako řády. Řády jsou ve skutečnosti, ať je to daňový řád, ať je to exekuční řád, to je nižší právní norma. Nemá to co dělat vlastně ve sbírce zákonu. Prakticky, když to tak vezmu, advokáti, soudci, my potřebujeme dotlačit k osobní odpovědnosti, včetně konfiskace majetku, protože soudci a advokáti tady rozhodují ve prospěch politiků a jejich investorů ze zahraničí. Za mě zrušit kompletně politiku, jak je dneska nastavená, a politici musí být odvolatelní, včetně hmotné odpovědnosti za ty průšvihy, které dělají. To je ta cesta. To znamená, že především bude na něm dohled od toho národa, protože každý politik, každý soudce, každý advokát, každý úředník musí svýmu národu předložit výsledky své práce. To je cesta. Ne, že si tady politici budou tady dělat nějaký bordílek hezky bez lidí, protože když si potom opravdu dojdete do archivu a vy tam čtete ty důvodové zprávy pod těma zákonama, nebo nad těma zákonama, než to všecko vlastně vznikalo, tak vidíte ty lži, ty komploty. Protože když si přečtete důvodové zprávy ohledně jenom vlastně rozpadu nebo zániku České a Slovenské federativní republiky, tak zjistíte, že ten důvod tam nebyl. Nebyl tam ani jeden. Skutečný důvod byly dva. To je rozvětí ozbrojených sborů, to znamená ozbrojit národ a zbavit ho majetku. To byly skutečně dva důvody. Prakticky rozkrádačka za bílýho dne. Já si myslím, že to stačí. Teď se jenom na vás, díky za vaši řeč.
Co by nás tady mělo spojovat? Určitě vzdělanost. Důležitá je vzdělanost. Nejenom láska, ale vzdělání. Protože pokud vy nebudete právně vzdělaný, každý vlastně advokát, každý soudce vás na tom uvaří. A můžu vám říct, já tady potom, pokud budete chtít, můžu vám ukázat ty rozpory v těch zákonech, protože ty zákony jdou proti sobě. A tam vždycky najdete v každém zákonu paragraf, který ho prakticky schazuje kompletně. Protože na straně soudců a exekutorů je důkazní břemeno, že vy jste fyzické osoby. Oni vám to musí dokázat. Ne, že to je na základě nějaký rodní listu nebo občanky. Na to zapomenou. Pokud vy se nestotožníte, tak oni nemají právo nic po vás chtít. Proto říkám, vzdělanost na prvním místě, ohledně práva.